Ahoj followeri a followerky, i vy někde mezi. Beauty hacky! Mám tu vteřinový lepidlo. Wow! Chantal! Myslela jsem, že všichni naši učitelé jsou mrtví. Proč ještě nemáš práci? Co nevidět, prorazím. Zrcadlo, zrcadlo, řekni mi, která influencerka je ta nejulítlejší? Vy, Chantal, jste nejulítlejší. Pojď pryč, někomu prodaj naše údaje a zase budu dostávat spoustu dickpiků. Vyslov své přání. Kde to jsem? Vítejte v kouzelném světě. Děláš si prdel, ty pizdo. Oh, říkáte mi pizdo. Drahá princezna Rosalie z Katánie. Tohle je moje šance stát se mega cool influencerkou. Ty vole, oni tady snad nemají ani edge. Čau, kámo. Ty seš Aladin. To je můj koberec. Máš holku nebo někoho na prcání? To je cringe. Hele, Barbie. Mua, mua. A s kým to mám dnes čest? Tohle je kámoška z Berlíny, je. Můj snoubenec. Jiný si musí vzít svýho bratra, jiný si musí vzít svýho bratra. Není ze sedmi trpaslíků? Podle mě je to král. Ještě nemá ani chlupy na koulí. Ten vrk vypadá, jako by ho nutili psát něco, co psát nechce. O ne, noci! Temné noci! A z jaký pohádky jsem já? Jseš přece růženka! Ne, chtěla jsem jinou pohádku, kde jsou drogy a sex a striptéři. Nechtěl by ses představit, když už jsi mi neposlal DM? Pryč! Kdo tě políbil? No, já. Dostaneme domů. Může ho opravit zasvěcená čarodějka. Velice zle. Kde ji najdeme? Jdeme se, Zeynep, do světa čarodějnic. Zeynep, tvař se, že se bojíš. Ty jsi to proroctví. Zastaralý pohádky. Hlavně buď hezká a pak přijde princ a klušete na koni při západu slunce. Vysmahni! Věděl jsem, že jsi neobyčejná. Jestli začneš mluvit o sexu a rovnoprávnosti, obě nás to zamordujou. Tohle není Instagram, je to Twitter. Tohle bude chtít velký pitlíky na hovna. Bláznivá komedie od tvůrců Fuck you, pane učiteli. Je ze mě princeznovská šlapka. Fuck you, princezny. Nový věk pohádek nám přinese mír a svobodu. Už toho netopíra můžete zavřít. No, tam má teď covid. Bude to nejvíc cool pohádka ever!